Vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na 12. kapitolu mangy Boruto Two Blue Vortex. Toto je již 8. díl, kde vám představuji děj mangy, takže pokud jste neviděli minulá videa, zde v kartě máte odkaz na celý playlist. To by bylo vše a jdeme se podívat na 12. kapitolu mangy. Boruto stojí mezi Saradou a Hidarim. Poprosí Konohamarua, ať dohlídne na Himawari. Hidari promění svou ruku na zbraň a zaútočí na Boruta. Ten stihne vytáhnout katanu a odrazit útok pomocí futonu a odhodí tím Hidariho. Kawaki cítí, že se Borutova čakra přemístila a přemýšlí, kde by tak mohl být. Náhle ho informuje jeden z ninjů Konohy, že Borutovu čakru zachytil poblíž Sarady a ostatních. Kawaki zahlídne na Juru a diví se, proč tam jen tak stojí a nic nedělá. Konohamaru začne křičet na Boruta, co tu vlastně dělá a zda ví, v jaké je vlastně situaci. Sarada ho ihned upozorní, že nebýt Boruta, byla by nejspíš mrtvá. Nakonec Konohamaru upozorní Boruta, ať dává pozor, jelikož Hidari dokáže stejně jako Kódo používat Tsumeata neboli pařátové pečetě. Tím pádem Boruto poprosí jednoho ze senzibilů Konohy, ať mu dá vědět, pokud se něco pohne v pečetích. Na což mu ninja samozřejmě odvětí, že na co si hraje, když je zrádce. Sumire informuje Boruta, že Hidari jde po Saradě. Ta se naopak zeptá, zda je to tím, že ji chce pohltit. Má něco společného s tím, že se Sasuke proměnil ve strom? V tu chvíli zpozorní Konohamaru. Má to něco společného i s Moegi, jen se také proměnila ve strom? Boruto odpoví. Hidari vzniknul pomocí Sasukeho čakry. Tím, že ho porazíme, zachráníme tak Sasukeho. Konohamaru se diví, jak to všechno víš. V tu chvíli zpozorní senzibil, že se něco hýbe v pečetích a vylezou z nich příšery. Boruto společně se Saradou je bez problému likvidují, ale z jednoho náhle vyleze Hidari a chytí Saradu. To ihned postřihne Boruto a zasáhne Hidariho Rasenganem. Ten opět zmizí, vylečí se na jiném místě a opět se vrátí jako by nic. Objeví se za Borutem a Saradou a po celé zemi se vytvoří pečetě. Sarada navrhne plán, jak ho zastavit, ale Boruto má jiný. Prozradí, že chce použít nový typ Rasenganu, a to Rasengan Uzuhiko. Říkám tomu planetární čakra. Uzuhiko čerpá energii z odstředivé síly, vyvolané rotací planety. Síla této techniky je totiž absolutně neomezená. Musím proto zůstat na Zemi a čerpat energii, abych ho zničil jednou ranou. Bude to ale chvíli trvat. Dobře, jak si přeješ, pokusím se ho zdržet co nejdéle. Na místo souboje se vrátí Konohamaru. Saradu opět chytne Hidari pomocí pečetí. Ta dokáže díky Chidori zasáhnout Hidariho a vrhnout ho nad Boruta a ten použije Rasengan Uzuhiko. Přestože byla technika úspěšná, Boruto uzná, že chtěla ještě nějaký čas. Po zasažení se objeví Kawaki a chytí Hidariho a to, co z něj zbylo, zničí. Objeví se kus zvláštního tvaru, ve kterém je oko podobné Rineganu, které Boruto chytí. Boruto přes žábu kontaktuje Kashina, zda je to to, co potřebují. Ano, vypadá to tak, je to dušetrn. Kawaki chce samozřejmě zjistit, co je ta věc zač. Na tu Boruto odpoví, nejspíš to dokáže zachránit Sasukeho. Kawaki mu se to nezdá, odkud to všechno víš. V tu chvíli je Boruto zasažen Jurou a začne silně krvácet. Jura naštěstí netrefil důležité orgány a vystřel znovu, tentokrát zasáhne Saradu. Dušetrn se vznese a letí zpátky k Jurovi. Jak se o tom Boruto vůbec dozvěděl? Nakonec je větším nebezpečím, než jsem si myslel. Kawaki nám tedy bude muset stačit jako oběť. Ty Boruto, musíš ale zemřít. To by bylo vše z 12. kapitoly. Budu moc rád, pokud by na videu zanecháte like. A u dalšího videa zatím. Ahoj!